právě i to byl důvod, proč jsem začal skateovat, protože když jsem ve 12 přišel tátu, tak jsem potřeboval asi se nějak překlenout přes to. A fakt skate mi jako otevřel oči. Jakoby ta rodina těch kluků, nebo prostě ta parta mě vzala mezi sebe a vlastně mi to nahradilo svým způsobem tohle. Takže díky za to, ty má.